já si ukřičím, dobrý podvečer. Tak já, byť to možná bude znít překvapivě, tak mým hlavním argumentem na poprvé nebo v tom prvním vystoupení nebudou ekonomické argumenty. Já si myslím, že státu je od toho, aby poskytoval veřejné statky a služby, které ty lidi potřebují. A byl co možná nejmenší a ty lidi co možná nejméně sledoval, protože pro mě nejdůležitější hodnotou v politice, kterou chci hájit, je svoboda jednotlivce. Daně se mají samozřejmě platit a finanční úřady mají dostatečné nástroje represivní k tomu, aby ty hříšníky, kteří daně neplatí, postihovali. Ale já si především myslím, že nám ještě nikdo neodpověděl na otázku, proč jako těch daní chceme vybírat víc. Máte pocit, jako že ten stát je dneska malej, že jako máme spoustu věcí, kam dál investovat ty peníze. Když se podíváte na vládní investice současné vlády, tak zjistíte, že investuje méně, než investovaly vlády v hospodářské krizi. Nemyslím si, že je potřeba přijímat další úředníky, že je potřeba vymýšlet další veřejné statky, další funkce. Že mě ještě nikdo neodpověděl na to, proč vlastně chceme vybírat více daní. A ten argument o šedé ekonomice je správný. Byť máme jeden z nejsložitějších daňových systémů na světě, patříme až někde na 122. místo, tak máme překvapivě jednu z nejnižších měr šedé ekonomiky, na kterou má to zbytečné EET mířit. A samozřejmě, jak říkala paní náměstkyně, že není mířeno na ty malé. Ale ty malé nejvíc poškodí, protože zatímco to Tesco v tom obratu, pro něj to nebude takový náklad a často už ty pokladny má jenom je připojí na ten internet, tak pro tu malou hospůdku, jestli jste někdo z venkova nebo pro ten malý obchůdek, už to problém být může. Jenom tři glosy, jo. Mně přijde úsměvný a podle mě na vysoké škole ekonomický to nejde vyslovit, že regulací se narovnává podnikatelský prostředí nebo trh. Přece státní intervence a regulace je to, co křiví trh, čili tím nejde trh narovnávat. Chceme nechat více peněz lidem, protože máme pocit, že utratí lépe a efektivněji, než to dokáže stát, který za této vlády přijal navíc 30 000 státních zaměstnanců. Za 3 roky přijal tato vláda 30 000 nových státních zaměstnanců. Máte pocit, že těchto 30 000 státních zaměstnanců vám poskytuje lepší služby, než vám poskytovalo 30 000 méně státních zaměstnavatelů před 3 rokama? Já si myslím, že ne. České republice jsou jedny z největších odvodů za práci jakoby na světě. My jsme asi po Francii v rámci Evropské unie jedna ze zemí, která jako práci zatěžuje největšíma mzdovejma povinnýma odvodama na sociální a zdravotní pojištění.